vítáme vás opět v parfumérii Janout tady na Kladně, na třídě TG Masaryka. A vítám tady Honzu Janouta. A Janu Podlipnou. Zdravíme vás všechny. Honzo, řekni mi, o čem si budeme dneska povídat. Dneska si budeme povídat o značce Elizabeth Arden. Elizabeth Arden. Firmu Elizabeth Arden založila kanadská Američanka britského původu. Jejíž jméno bylo původně Florence Nightingale Graham. Původně pracovala u jedné kosmetické firmy v New Yorku, ale v roce 1910 otvírá svůj první salon krásy na 5. Avenue. Jméno firmy je inspirováno básní Alfreda Tennysona Enoch Arden a k tomu si přidala jméno Elizabeth, protože se jí prostě líbilo. Takže Elizabeth Arden. Velice rychle se stala populární a její obchody s charakteristickými jasně červenými dveřmi a elegantní růžovou dekorací interiéru se začaly objevovat po celém světě. A velice rychle její firma uvedla na trh neuvěřitelné množství kosmetických přípravků, více než kdokoliv jiný. Když v roce 1932 představila svou první řadu mnoha odstínů rtěnek, vlastnila již 29 obchodů. Svět ji samozřejmě znal spíše pod jménem Miss Arden, než pod jejím pravým jménem Graham. Vlastní vůně začala tvořit od roku 1922. A naše babičky si jistě pamatují na vůně Arden Rose, Italia Lilac či Bluegrass. V roce 1966 získala ocenění od britské královny a královny matky. V témže roce Miss Arden bohužel umírá a to vede k ukončení vztahu rodiny se společností. V roce 1977 byla koupena farmaceutickým gigantem Eli Lilly and Company. A během let docházelo neustále k odkupování firmy Elizabeth Arden, až skončila pod firmou Unilever, pod kterou existuje společně se svou sesterskou firmou Parfums International dodnes. V současné době jsou parfémy tvořeny na základě tří různých složek s tajnou recepturou. A tyto tři receptury jsou Red Door, což je květinová. Ano, potom Sunflower, vytvořená hlavně pro léto. A poslední a nejznámější je Fifth Avenue, která stělesňuje ženskou eleganci. A teď bychom si je mohli představit. Určitě. Já jsem si vybral tři vůně, které zde máme. Jedno je green tea, white tea a již řečená v 5. Avenue. A green tea je parfémovaná voda, je v ní hlavně obsažen zelený čaj, dala by se řadit do té linie sunflower, díky tomu, že je dělaná na léto. Velice jemná. Je jemná. Je svěží. A zanecháváš tam takovou drobnou eleganci a není vůbec sladká. Potřebuje se rozvonět. Potřebuje čas trošku, tahle stavu mě mám pocit. A je velice příjemná, nevtíravá. Po úspěchu se zeleným čajem vytvořili white tea, čili s bílým čajem. Ta je ještě jemnější. Nicméně nemyslím si, že by byla tak úspěšná jako třeba ten green tea. Musí si najít svého samozřejmě zákazníka, protože je ještě lehčí. Takže to je i vhodný na takový to běžný nošení do kanceláře, kde potřebuješ se rychle navonět a nechceš vyklidit celou kancelář, protože nechceš se tam kolegy, no. Aby se ti tam nerozlinul takový ten těžká vůně a kolegové tam měli napadnutí. No, přesně. Takže taktéž bych ji řadil mezi ty letní do Sunflower. Určitě. A nakonec tu máme to, co znají babičky už léta, znají to lidi pod stejným názvem, a to je 5. Avenue, která je parfémovaná voda. A ta se za ta léta vůbec nezměnila. A je to sofistikovaná vůně, je elegantní. Fifth Avenue. A proč se jmenuje Fifth Avenue? No je to podle právě toho prvního obchodu, co Elizabeth Arden měla. V New Yorku. Výborně. Typická je tam i právě ta červená barva toho Fifth Avenue, což připomíná ty červené dveře. A je to sice z kategorie Fifth Avenue, ale stále tam je ta červená, aby dávala té firmě stále ten znak těch červených dveří.
Jo, protože jedna z těch fragrancí, jak jsi říkal, se jmenuje Red Door, ale to není tato. Není. Tak jo, super. Takže to byla Elizabeth Arden a my se budeme těšit zase někdy brzy s vámi tady nakladně. Naschledanou. Naschledanou.